před kamerou klubové televize máme jednu z nových posil, Petera Galamboše. Peter, jak se ti zatím líbí v Budějcích? Tak, začal jsem tu krátko, len v podstatě dva dny, ale teprve tréninky byly také super moderné, jiné jako na Slovensku, takže zatím se mi to páčí. Ty jsi přišel z Martina, tam jsi strávil 5 let, pokud se nepletu. Co tě přimělo k tomu změnit to působení? V podstatě jsem tam hrál celou kariéru až na pár přestávok a tento rok se v klube trošku dějí také věci, že možno nebude už ani hokej, takže nechcel jsem čekat už na nějaké, či se to vyřeší nebo ne, a ozval se mi trenér Staviania a zaujal ma to, že klub chce postupit do extraligy a chcem tomu pomoct. Ty jsi v Čechách hrál už za Liberec. Hrál jsi první ligu někdy? No, hrál jsem 6 zápasů, keď jsem se zranil a byl jsem se rozohrát, takže nějaké zkušenosti už mám. A co toho očekáváš teďko? Tak myslím si, že ta liga se ještě zkvalitnila proti tomu, keď jsem tam byl já, to bylo nějakých 5 rokov dozadu, takže určitě některé zápasy budou slabší, ale to je v každé lize i na Slovensku, takže čekám, že to nebude, bude to jiné podle mě. Místní fanoušci tě asi moc neznají, si pro ně trochu neznámý jméno. Jak by si charakterizoval tu svoji hru, v čem třeba vynikáš, co naopak si myslíš, že můžeš zlepšit? Tak to je těžko povedať, jako v Martine jsem hrával presilovky, oslabovky, takže dopredu aj dozadu mám nějaké schopnosti, takže dá se povedať taký univerzál, ale uvidím, aké mi dá trenér úlohy, aký budú spoluhráči v peťke, podľa toho sa prispôsobím. Ste sa bavili s trenérem o tvojí úloze v týmu? Tak niečo sme si povedali, má nejaké predstavy, takže dúfam, že ich naplním. Super, díky moc, aj sa daří.